Priatelia, pevne verím, že parlament zajtra odvolá z postu podpredsedu Národnej rady hanbu menom Michal Šimečka. Dobrý večer, na dobrú noc. Macko z plíšu spieva vám, volajú ma Macko uško, lebo smiešené uško mám. Huncút som a rád sa hrám, s humorom je predsa fuška. Všetky deti rád ja mám, to je heslo Macka uška. Všichni je známe. Někdy usměvavé, někdy přísné. Denně se s nimi potkáváme na ulicích. Povolání jako každé jiné, ale přece jen těší o to, že nám jsou pořád na očích. Ať praží slunce nebo z nebe padají provazy deště, ať je vedro nebo mráz pořádně zalézá pod nehty, jsou na svých místech a plní své povinnosti. Stačí si připomenout jen rok 1948, kdy spolu s dělníky ze všech našich továren šli hájit nový společenský řád. Na 16. sjezdu komunistické strany Československa řekl soudruh Husa: tyto orgány chrání společnost před různými sociálními a kriminálními živly. Skutečnost, že náš občan může pokojně pracovat a užívat v klidu plody své práce, je i jejich zásluhou. Ano, my všichni pořádku milovní a poctiví občané si vážíme jejich práce. A dnes, kdy slaví svůj svátek, jim za všechno děkujeme a ze srdce blahopřejeme. Formovanie socialistického človeka je neoddeliteľné od socialistického spôsobu života. Karol Marx túto jednotu veľmi presne charakterizoval jednou vetou. Ako individuá svoj život zvonkajšťujú, takými sú. Socialistického človeka formuje socialistická spoločnosť a každodenný život v nej. A naopak, on za svojím dielom vytvára, dotvára túto spoločnosť. Dovoľte ešte na záver, aby sme vám doporučili literatúru, ktorá prehlbí vaše poznatky v tejto oblasti.